Takže fakt jako i třeba trošičku tím chováním, i pak, když se jako vypne kamera, tak tom zůstáváš třeba v té roli? Nebo no jasně, no, když jsem dělal Gangstra K a snažil jsem se vlastně jako operovat nějak se sebou, abych toho gangstra v sebe dostal, tak si pamatuju na historku, když jsem šel koupit nějaký vrták, něco jsem doma dělal, jak se to jmenuje, Hornbach nebo něco takového. Něco jsem koupil, vylez jsem ven a přišel za mnou chlápek, řekl, jestli nechci koupit kameru. A já jsem říkal, nechci. A on jako, že čerstvá kamera. Říká, jak čerstvá kamera, nechci. A on furt do mě vrtal, jsem mu tisíckrát řekl, ne, děkuji vám, jste laskavej. Až mi ruplo v bedně. Jednu jsem mu natáhl, hodil jsem ho na haubnu od auta, poslal jsem ho do prdele a byl hned pryč. A tak když zmizel, jsem říkal, ty vole, 3 minuty svého života si věnoval tomuhle pánovi, kdybych mu jí flák rovnou, tak jsem se mohl klidně třeba zakouřit. To není Hynek Čermák, to už ze mě mluvil ten gangster. Ale vlastně jsem pochopil, že to má jednodušší.